Takže čau lidi, po dlouhé době. Připravil jsem si takový trénink, který by měl trvat něco kolem 30 minut. Je to takový vysokointenzivní, bude se to skládat ze tří tabat, který se skládají vždycky z 9 cviků. Mezi každou tabatou uděláme takový klikovací cvičení. Po těch třech tabatách nás čeká ještě cvičení na střed těla, čím bychom měli skončit. První, co nás čeká, je v podstatě rozcvička, 8 cviků, 20 ku 10, a pak se vrhneme na to, co nás čeká dál. Jdeme na to, zapnu si to a jdem. Tak, první, co na rozcvičku je jenom lehce, začneme panákem. Nic obtížného, jenom trošku navýšit tu tepovku. Tak, pojď. Vdechni, 10 vteřin pauza, jdeme na druhou, stejný panák, jenom ruce jinak, protáhneme u toho vybrzní svalstvo. Skvělý. Vrhneme se na dřepy. Technika, hezky rovný záda. Kolena stlačíme směrem ven. Ještě 3 vteřiny. Skvělá práce. Další. Jenom lehce. Loket ke kolení. Tak, připrav. Jeden. Vteřiny. Super. Půjdeme na zakopávání na místě. Zakopáváme. Hezky zatažený střed těla, pevný záda. Jelí. Další cvik. Půjdeme ručkování dolů. Zase zpátky. Tak, pojď. Zkus mít natažené ty nohy. Poslední. Skvělá práce. Půjdeme kolena nahoru. Připrav. Jdem. Čeká nás poslední kroužení dopředu, dozadu. Tak, pojď. Ruce dopředu. Vyměň dozadu. Kraulíka. Pojď, znak. Ještě pojď kroužit trupem. Dvakrát na jednu. Dvakrát na druhou. Skvělý. Vydechej, napij.
Jdeme na tu hlavní část. Takže čeká nás celkem 3x tabata. 20 vteřin cvičíš, 10 vteřin odpočíváš. 9 cviků. První cvik bude dřep s úkrokem do strany. Jdeme do dřepu, zpátky, do strany, zpátky, do strany, zpátky. Cvik číslo 2, takzvaný Superman. Natažené ruce, natažené nohy. A jdeme nahoru. V horní pozici chvíli vydrž. Pojď dolů. Nikam nespěchej. Cvik číslo 3. Horolezec. Jdeme do sporu. Rovná záda. Hlava prodloužení. A jenom kolena. Směrem k hrudníku. 4. Zalehneš na záda. Nohy ve vzduchu. A vždycky protilehlá ruka. Protilehlé noze. Kdo už nemůže, dá si nohy normálně dolů a jede ze země. Cvik číslo 5. Pojedeme triceps. Najděte si cokoliv. Pohovku, židli, cokoliv. Natáhni nohy. A jenom tímhle způsobem nahoru dolů. Další cvik. 6. Dáme horní záda, zvedneme se, natáhneme ruce a tímhle způsobem ruce držíme co nejvejš, pracujou záda. Další cvik bude výpad vzad s kopem, vždycky ta stejná noha, držíš rovnováhu. Další cvik bude vyměníme nohu. A poslední, břicho. Dáme klasiku. Bicycle. Pomalu připrav. Jdeme na to. Deset vteřin do začátku. Začínáme dřepama. Tak, pojď. Super, to je ono. Jdeme na ty záda. Napoj. Vydrž nahoře, pojď dolů. Nahoru, vydrž, dolů. Dělá práce. Další horolezec. Pojď do spodu. A pojď. Střídavě, kolena k hrudníku. Jdem na to břicho. Dělá práce. Zvedni, najdi židli. Jdem na triceps. Pojď, 3 vteřiny. Tak, pojď. Nohy nepracujou. Jenom ten tricák. Po
O, 5 vteřin ještě. Super. Jdem na ty záda. Nalehni. Zdrží se. A ruce. Co nejvejš. Dělá práce. Jdem na ty výpady. Začni, jakou nohu chceš. Zkus jít kolenem, tou přední nohou, co nejvíc dolů. Rovná záda, zatažené břicho. Měníme nohy. Poslední dvě. A pojď. Pojď, drž, vydrž. Super. Poslední. Bicycle. Pojď na zem. Tak, pojď. Odvrtní, napíš se, jdeme na to mezi tabatu, na vysvíls, vysvětlím. Tak, celkem 10x. Na vysvíls sobě obsahuje v podstatě 3 kliky. Cvičení vypadá následovně. Je to v podstatě takový angličák, s tím, že tam je nějaký přídavek. Takže do dřepu, do sporu, do kliku, nahoru nohu, dolů, druhou nohu, dolů a jdeš nahoru. Takže ve výsledku celý ten cvik vypadá a nahoru. Pojedeme to 10x. Kdo to nebude zvládat, pojede normální kliky. Kdo to zvládá, pojede to vlastně. Jdeme to 10x. Nechám to na vás, klidně už začněte. Až budete mít 10, budete mít o to větší odpočinek. Tak se připravte. Není to na čas, je to na vás. Jeden, 10x. Jedna. Dva. Tři. Pět. Klidně odpočin chvíli, naber sílu, ale zkus jich udělat 10. Sedm. Osm. Poslední bude. Deset. Pokud máte, super. Pokud ne, dojde to klikama třeba. A aspoň těch 7-8 byste měli dát. Tak, vydejchej.
Jdeme na druhý kolo, tabaty. Jdeme to samý jako tu první, jo? Nic se nemění. Jenom je tělo trošku víc unavený. A opupe. Tak, pomalu připrav. Vydejchej. Za 20 vteřin máme další kolo, jo? Jdeme na ty dřepy. S tím úkrokem. Tak, po 5 vteřin. Tak, jdeme. Zpátky do strany. Zpátky do strany. Super, skvělý. Jdeme na ty záda, na toho supermana. Skvělý, drž to. Jdeme na to horolezce. Pojď pomalu do spodu. Tak, pojď. Pojď, drž svoje tempo. A už to bude. Jdeme na to břicho, zalehni, vydrž. Tak, pojď. Lení to hezky tou rukou. Pojď, dejchy pravidelně. Skvělá práce. Jdeme na ty záda, na břicho, pojď, nahoru, a držíš, no jinak na zemi hezky, drž ruce co nejvejš, na ty výpady. Tak, pojď. A výkop. Do zádu. Výkop. Soustřeď se. Zatažený břicho. Super. Vydrž. Dělá práce, druhý koleno bude, druhá noha. Tak, pohled do zádu a vykopni. Kam nepospíchej. Rovná záda, koukej před sebe. Bude, pojď. Skvělý. Poslední břicho, bicycle.
Pohovídeš, vydrž. Skvělá práce. Rychlej, napíš se. Čeká nás na vysíl, ještě jednou. Tentokrát jich je jenom 8. Udělej si to podle sebe. Pokud to nejde, udělej si třeba jenom 10-15 kliků. Pokud to jde, pojď to naplno. Je to nějakých 24 kliků. Vím, že je to makačka, ale dá se to. Vydejchej. Odpočin. Jsme za půlkou. A pojedeme na to. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Po a poslední budu mít. Osm. No, pokud máš super, pokud ne, pojď makat. Čeká nás už jenom poslední tabata. Potom ještě plenkový cvičení. Máme to za sebou. Tak jo, pomalu si práv, jdeme do posledního cvičení, do poslední tabaty, poslední 9 cviků, 17 držení do začátku, poslední 4 minuty práce. Tak pojď, připrav a pojď do toho dřepu. Pojď, kousni to ještě, pojď. Super. Jdem na ty záda, na toho supermana. Zalehni. Skvělý, super. Jdeme na ty, na to horolezce, jo? Připrav. Tak, pojď. Totální břicho hezký. Super, super, pojď. Jdem na to břicho.
úplně skvělý. 30 vás čeká. O, už to znáš. Zaber. Super, skvělý. Jdem na ty záda. Klaž ty ruce vysoko, hezky. Super. Poslední tři. Jdeme na ty výpady. Zaber ještě. Super. Druhá noha. Nahoru. Skvělá práce, poslední břicho. Poslední kolo. Tak, pojď. Zaber. Pojď, vydrž. Dělá práce. Vydechni, napij se. Si doběhnu pro ručník. Super, skvělý. Poslední věc. Půjdeme plenky. Půjdeme 4x40 vteřin. Přední, boční, přední. A pomalu připrav, jdeme na ten přední. To znamená na lokty hezky. Držte záda rovně, nepropadejte. Výjíždí, rovný záda. Zatažený pevný břicho. Jedem. S každým výdechem ještě víc zatáhni to břicho. Páne v podsadě dolů. Ale je to jenom 40 vteřin, vydrž to. Už to bude. Skvělý, půjdeme na bok, jo? Jeden druhý bok a pak ještě jednou přední, máme konec. Takže připrav a pojď.
vyhovuje, můžeš si dát jednu nohu víc do zádu, má větší tu stabilitu. Pohle, jdeš to. Už se to blíží, už to bude. Skvělá práce. Pomalu přetož na druhý bok. Vypra. Jdem. Zase klidně si dej nohu víc do zádu. Ale drž to. Zatažené břicho. Vydrž to, vydrž to, už to bude. Skvělý. Poslední cvik. Zase přední. Poslední 40 vteřin práce. Čápo nahoru. Vydrž, vydrž, vydrž. Skvělý. To je konec. Poslední, co si ještě udělejte, vydechněte. Protáhněte se pořádně. Večer si dejte nějaký dobrý jídlo. Pro dnešek všechno. Uvidíme se zase příště. Mějte se fajn. Čau.